Tak. Já bych se nejdřív zeptala na takovou otázku, která s tím jakoby nesouvisí. Já jsem se někde dočetla, že když jste chtěl na Damu, že Jiří Suchý byl jedním z těch, které jste oslovil, aby vás připravil. To by mě zajímalo, byste se tohleto dozvěděla. No, to nevím už někde. Byl tam Suchý, Lábus, Zdeněk Sirák, Martin Dejdar. Ano. No, je to tak. Dokonce jsem furt zvažoval, jestli mám přinést ten dopis, že já ho mám schovaný od pana Suchýho, protože pan Suchý byl jeden z těch, který mě odepsali. A on napsal samozřejmě, že mě připravovat teda mu nemůže, protože nemá sám školu a, a tak dále. Ale odepsal mě. A tím, že mě jako odepsal, tak jsem začal psát dál a nakonec Martin Dejdar mě pozval potom. Takže mám ten dopis doma. Ale netrouf jsem si ho přinést. Mám se dívat jako tam? Dívejte se vlastně asi na mě, ale hlavně já do toho nemůžu moc vstupovat, protože tam nechci být slyšet, jo? Čili já budu reagovat zpožděně jako retardovaný člověk, ale jinak mě to pálí úplně normálně, jo? Jenom prostě tam nechci být... Já můžu si na vás, ne? Nebo jo, já myslím, že můžete, protože... Ne, úplně v pohodě. Já se jenom dělám, jestli to točí. Úplně v pohodě. Co vám napsal v tom dopise? Napsal mě v tom dopise právě, že se omlouval, ale že mě na Damu připravit nemůže, protože sám školu nemá. Takže ani vlastně neví, jak to tam chodí, nebo tak. Že jako nemůže, ale že mi přeje hodně síly. To je hezký. Já si asi opravdu sednu sem, abyste nebyl úplně tady to. Chci se zeptat, jaký to je, když hrajete oba vlastně, ne historickou postavu, Hamleta nebo kohokoliv jiného, ale hrajete lidi, kteří jakoby jsou v postavách, ale víme, že jsou to skuteční lidi. Hrajete Jiřího Suchýho a Jiřího Šlitra. Je tam jiný ten pocit, než když se hraje Hamlet, který už vám nemůže k tomu nic říct? No, to já asi s vámi tady spíš jako nesouhlasím, protože nevím, jak to má teda Zdeněk, ale já určitě nemám pocit, že hraju pana Suchýho. Já hraju pouze jeho text. A to je úplně, samozřejmě potom už ten přístup je absolutně stejný jako ke všemu ostatnímu. To, že existuje ten autor, že teda žije ten autor naštěstí a že se na to může třeba přijít podívat, tak to je jiný už. Jako tam samozřejmě nějaká tréma nebo něco, nebo ústa taková, něco tam takového jako je jinýho, než když je to autor třeba nežijící. Ale každopádně já to beru tak, že hraju texty pana Suchýho a zpívám melodie pana Šlitra. Já to vnímám úplně jinak vzhledem k tomu, že nejsem herec, takže vlastně povědomí o tom, co je hrát postavu nebo nehrát postavu, nemám nějak jasný a myslím si, že takže já vlastně si myslím, že já nehraju vůbec, takže s tímhle problém vlastně nemám. Prostě nějakým způsobem sedím u piana a existuju, ale nemám pocit, že bych hrál postavu nebo osobu. Takže jste stejný neherec, jako se vyčítalo, nebo se říkalo, že Jiří Šlitr vlastně nejdříve byl neherec, bylo těžké ho dostat na jeviště, vlastně až Jonášovi ho dostali na jeviště, takže jste na tom podobně. V tom asi jo, no. To jste mě překvapil, protože já to mám, jak jsem říkala, že to znám nazpaměť, protože opravdu my jsme tím odkojený. Tak já jsem tam pořád viděla, jakože vy hrajete Jiřího Suchýho, který hraje Jonáše. No, tak to se snažím, aby to tak nebylo. Ale samozřejmě, jak je to známý a jak to všichni ty lidi znají, ty texty a tak dále, tak je to asi těžký si to jakoby dát stranou. Ale to bych potom studoval záznamy nebo intonace pana Suchýho a pak bych se jako o to mohl pokusit, ale myslím si, že bych byl blázen, kdybych to chtěl udělat. Mě to zajímá, protože to bych musel pak jako mít všechno jako pan Suchý a to bych nechtěl dělat teda takhle. Protože to bych měl jiný handicap, protože pan Suchý je autor a zároveň interpret těch svých textů. A tady by byl ošizený. Kdybych chtěl hrát pana Suchýho, tak bych ale musel hrát i ty jeho texty, že? A to už by byla jiná svoboda a tak dále. Takže mě zajímá na tom, co napsal. Autor pan Suchý mě tady zajímá, než interpret. Tak to je zajímavý. Já to beru jako poctu, jo? Jakože, když vám říkám, že hrajete pana Suchýho, tak já jako divák to beru, že to je ještě o stupeň jako lepší, protože hrajete ne figuru Jonáše, která má nějakou hodnotu v tom divadle, ale pana Suchýho, který má v tom divadle
hodnotu velikou, že jo, samozřejmě. Je to jako kdybyste hrál TGM třeba a on se na to díval z toho hlediště, jo? Nebo něco takového mně to připadá. Ty Karla Rodina třeba. No, dost mu to pomluvili teďka, musím říct, jsem četla nějakou kritiku. Jaký to bylo ho mít tady na té repríze? Zdenku. No, my jsme asi stejný jako dneska. Myslím, že, jako, že jsme nebyli, že nás to nějak jako nesvazovalo. A myslím, že jsme se i na to těšili, že přijde, že to bylo hrozně příjemný pocit vědět, že přijde, protože jsme nevěděli, na kterou tu reprízu přijde. Tak bylo docela fajn, že si našel čas a že přišel a my jsme měli radost, že tady byl, nevím, jak on měl velkou radost, že tady byl. Ale asi jo, myslím si, že může být spokojený. No. Určitě těch nastudování viděl mnoho, takže... Tam je to jakoby těžký jako říct, že jsem si moc přál, aby přišel, protože člověk neví, jestli se mu to bude líbit, anebo ne a tak dále, nebo vůbec jak to jako vypadá, co se nám povedlo nebo nepovedlo. Ale potom to vědomí, jako že pan Suchý se dívá jakoby na mě, když jsem na jeviště, tak to je samozřejmě pro mě obrovský zážitek. Měl pak nějaké připomínky, nebo mluvili jste s ním o tom potom? Mluvili jsme s ním, potom byl vzadu, ale nejenom pan Suchý, paní Molavcová tady třeba byla, to podobný pocity z toho. Já za sebe můžu říct, jakoby největší pocit, nebo největší ohodnocení, který jsem mi dostal od pana Suchýho, nebo já si to aspoň tak beru. A to já zase nebudu říkat všechno, co říkal, protože to je mezi námi. On řekl, že se mu to líbilo a že to bylo takový civilní, řekl, a že si přitom uvědomil, jak dobře to napsal. No a to je pro mě jakoby největší pochvala, že jsme mu ten jeho text předali tak, jak on ho napsal a na ty lidi to funguje. A to se nám teda tím pádem povedlo, sdělit ten text. To je, myslím, velká pochvala. Já bych, kdybych se do toho, nejsem divadelník, ale kdybych se do toho pouštěla, tak bych měla takovej jako ostych, asi jako mám pocit, že nikdo jiný nemůže hrát Cimrmany, tak aby to bylo věrohodný. Takže dokud žije pan Suchý, tak je těžký, neříkám, že nemůže, tam je to trošku něco jiného, že jo, ale je těžký vlastně převzít to jeho, jako že jsou s tím tak spjatý, že dneska by se mohla klidně hrát z Osvobozeného divadla Těžká Barbora, nebyl by problém, ale před třeba 30-40 rokama si myslím, že by to bylo těžší. Mejlím se, nebo to tak vnímáte taky? Myslím, že ono je otázka, jak to člověk vezme. Buď to, když si vezme ten scénář, tak tam není předepsaný, že to musí hrát pan Suchý, je to jeho dílo a asi potom je ten boj s tou představou, jako, jak to kdo vidí, že si třeba neumí se oprostit od té představy Jonáš rovná se Suchý, nebo Voskovec s Verichem od té dvojice a pokud to v tom někdo chce vidět a neumí přistoupit na variantu, že to je jinak, tak je to takový jako svazující, no. Si myslím tenhle ten přístup. Ale myslím, že to není spojený s tím, že když ten autor žije, nebo když ten autor si to napsal pro sebe, že to je nepřenosný. Myslím, že to přenosný právě je. Nebo tím to vlastně řekl i ten pan Suchý, že i přesto, že to hraje někdo jiný než on, tak se to v podstatě líbilo. Taky jsme nebyli první, že to už hráli jako jiní. A každý na to pak může mít nějaký svůj názor a tak dále. A pan Suchý i nám říkal, že vlastně si to můžeme zpracovat, jak my chceme. No a naše představení se jmenuje Úctivý remake a to jsme jako vlastně zkusili a z toho mám radost teď. Já to všechno říkám s pochvalou, aby nevznikla mýlka. Mám na to asi jiný trošku úhel pohledu, protože nejsem na vašem místě, ani nemám ty schopnosti, ale já to říkám jako uznání, jo? Že vlastně já jsem měla často pocit, že jsem v Semaforu v roce 62, což je víc, než kdybych měla pocit, že jsem v Londýně 1929. Jo, jako takhle to myslím, že víc jste mě vtáhli do toho Semaforu, než do toho Jonáše. Čili pro mě to v tomto smyslu byl jakoby větší zážitek, než kdybych ten Semafor tak dobře neznala a kdybych toho Jiřího Suchýho tam za tím vaším vystoupením neslyšela, anebo toho Jiřího Šlitra za tím vaším. Možná to bude rozdíl, to, kdybyste se třeba povídala s divákama, tak možná, že každý divák by měl
jiný vlastně a možná by to bylo daný věkem a tak dále. Že ty, kteří to zažili a mají to naposlouchané a znají to, by měli váš pocit a třeba se chodí i mladí lidi, kteří třeba to neznají. A ty můžou mít zase ten opačný pocit, ale kdo ví? To určitě, já to říkám z pozice člověka, který sice semafor v té době samozřejmě nezažil, ale na druhou stranu tak dobře to znám, že bylo to pro mě jako zvláštní, když jsem slyšela, že bude premiéra, tak jsem si říkala, tam se musím jít podívat, protože prostě je to takový jako zvláštní pocit. Ale nic, já se v tom nechci zase šťourat, protože to je jenom můj... Cimrmanu by si to představit nedokázal. A taky by se dal vzít jakoby text, že? Ale to by si představit nedokázal. U těch Cimrmanů si to umím představit taky daleko míň. Na druhou stranu Cimrmani v angličtině taky by nás to nenapadlo, že je to možný, že jo? Jako to je asi úhel pohledu. Česká televize napsala, nebo asi to bylo ve vysílání, jsem to četla jako text, že se to představení jakoby pomalu rozjíždí a v té druhé polovině je už jakoby šťavnatý. A já jsem dneska proti tomu minulýmu týdnu, nebo když jsem tady byla, měla pocit, že se rozjelo hned od začátku, mnohem více než ten minulý týden. Máte pocit, že se to vyvíjí, nebo kam se vám to vyvine? Dá se to odhadnout? Kam se to vyvine, to nevím, jestli se dá odhadnout, ale jestli jste měla ten pocit dneska, tak my jsme ho měli teda asi taky. Jo. A je to jakoby správný směr, tak je jasný, že prostě se to zkouší a pak se to nějak hraje a my získáváme třeba větší jistotu, máme už nějaký třeba ohlasy od diváků a tak dále. Takže pokud to dneska bylo tak, že to najelo rovnou od začátku, tak je to samozřejmě správně. Já si myslím, že to je i trošku asi problém, nebo jako, že ten vývoj toho představení je u těch kabaretů, je to spojené s těmi kabarety, protože to vyžaduje reakci s publikem. Myslím, že je daleko větší než třeba jiný představení a v tom si myslím, že je možný ten vývoj a proto tou kondicí nebo tou četností těch repríz si myslím, že se to může právě zlepšovat tyhle ty věci, jako těžký rozjezd, si myslím, že postupem času vlastně to může být daleko jako pružnější a bytější, že se to prostě vyvíjí. A ty diváci na to mají samozřejmě velký vliv taky. Tak to určitě. Jaký byl váš pocit první, když jste věděli, že to budete hrát? Měli jste nějakou obavu, nebo jaká byla první reakce, když jste zjistili, že to, nebo když jste se dohodli, že to budete dělat? Když jsem Jakub Špalek přišel za mnou, tak já jsem vůbec netušil, k čemu jakoby dojde, jak bude vypadat ten výsledek. Taky jsem mu těsně před premiérou řekl, že kdybych věděl, jak bude vypadat ten výsledek, tak bych do toho v životě nešel. Protože já jsem žil v takovém domnění, že prostě vezmeme nějaký text semaforu a že si teda zapívám nějaký písničky a tak dále, ale že to bude jako komponováno jako celý, jako převzatý to představení, který já jsem neznal, to se musím taky přiznat, až teprve potom jsem si ho pustil. A zjistil jsem, že to v podstatě ten pan Suchý tam je furt a zpívá víceméně jenom on. No a já nejsem zpěvák a nikdy jsem nespíval na jevišti tolik, takže i kdybych já to věděl, tak bych do toho určitě nešel. Ale to byste udělal chybu, ne? To bych udělal chybu, teda. Pak jsem to musel Jakubovi taky poděkovat za to, že dneska jsem rád, že jsem nevěděl, co mě čeká a že to dělám. Že vás do toho natlačil, aniž jste tušil. Ještě máte myšlenky na muzikál? Na muzikál? Nemám myšlenky na muzikál. Ani jsem někde jsem četla, že byste se nebránil muzikálu. No, možná navštívit, ale v životě jsem neuvažoval, že bych jako šel do muzikálu. Ne? Nikdy. A ani potom to ne. Jak dlouho myslíte, že to budete, kolikrát to budete hrát? Oni to hráli 242krát. Máme dneska 4, viď? Dokud budou chodit lidi a dokud nás asi to bude bavit. Asi to tak je. A myslím, že spolu Kašpar tohle není žádný vysoký číslo, ne? Co se týká některých repríz. Není, no. Jako normální den na frontě. Když se vrátím k tomu vašemu Jiřímu Šlitrovi, znal jste to, nebo uměl jste to, nebo bylo těžké se to učit? Ne, já jsem ty písničky spoustu jsem jich znal, protože jsem to měl rád už jako dítě, jsem to objevoval a některé písničky třeba, všechno jsem se vlastně musel učit, nebo co zpívám jsem se učil
Jedinou, kterou jsem znal, byly 3 tety, jako to jsem fakt měl rád. Takže pro mě to nebyla vůbec nová látka, co se týká písniček. Děj a příběh Jonáše jsem neznal. A to jsem se taky vlastně s tím se seznámil až co se týče zkoušení, ale Semafor nebo Osvobozený divadlo jsou moje oblíbený hudební období. Byli, když jste říkal, že jste neherec, nebo nejste na to tak zvyklý samozřejmě. Je to stejný jako u toho Jiřího Šlitra, že se postupně jako osmělíte, osekáte? Asi jo. Je. Jo, je. Je. Tak přeju na to hodně zdaru. Děkujeme. Děkuju. Je to milý. Je to opravdu milý představení a